vítáme vás na stánku Matrix, kde vám představíme novinky pro rok 2018. Máme nové pruty, Horizony, nové bedny ve více barvách. Jsou to bedny v průměru 630 nohy, 25. Dále máme spoustu nových doplňků, tak se pojďme podívat na ně. Máme tady poslední den výstavy For Fishing v Praze 2018. Na našem stánku Fox Rage a Salmo bylo strašně moc zákazníků, kterým jsme ukazovali novinky na rok 2018 a jsem přesvědčený, že letos tyto lidi nachytají kupu ryb s našimi nástrahami. Z prutů jsme zde na výstavě v Praze představili úplně novou řadu Prism. Je to ucelená řada jak pro jemné vláčení, tak i pro těžké vláčení opravdu s těžkými nástrahama, kde můžete vodit až 100 gramové nástrahy. A každý zákazník, který chce lovit buď to okouny, boleny, tlouště, candáty, štiky, tak i velký sumce si zde najde svůj prut. V nabídce Fox Rage máme opravdu mnoho druhů gumových nástrah. Vedle velice úspěšných Zander Pro, na který se nachytalo strašně moc ryb, tak zde máme novinky, a to v podobě nástrah Pro Group a Slick Shed. Pro Group je velká rybička s ocasem jako twister, ideální nástraha pro štiky, a Slick Shed je zase nástraha, která bude mít rychlej chod ocásku, nebo která má rychlej chod ocásku, a tato nástraha bude úplně top na lov candátu. Vedle těch normálních gumových nástrah, jako je Zander Pro, Spiky, Pro Group a Slick Shed, tak máme teďka nový druhy replikantů. Toto jsou nástrahy, které jsou určené zejména na lov štik a candátů. Jak vidíte, je tam absolutně realistický pohled na zpracování designu té rybičky a tato rybička je perfektní i vzhledem k tomu, že má velký vibrace a upoutá jak tím realistickým zjevem, tak i těma vibracema, které jsou pro lov dravců opravdu důležitý. Ta řada Replicant a Jointed má kupu barevných provedení a můžete tam najít štiky, candáta, plotici a kupu dalších. Myslím si, že si opravdu každý lovec štík a candátů najde svého replikanta. Teď tady stojím na stánku Fox u jedné z hlavních novinek pro sezonu 2018. Je to naše velice populární broulíčko teďka s názvem Ultra 60. Takže ten průměr je těch 60, což bylo nejoblíbenější broulíčko vlastně i v té Supa Broly minule. Akorát je tady několik nových věcí, které jsou důležité. Nový materiál Ventec Ripstop 20 000 vodní sloupec. Nový pojetí Moskytier je podstatně pevnější, nevidíte dovnitř, ale ven z bivaku vidíte, což si myslím, že taky není špatný, ale hlavní věc, která je důležitá a nová u tohoto brolíčka, tak je to, že je dvouplášťový. Zevnitř máme jednu vrstvu další, kterou můžete v klidu složit i s brolíčkem dohromady, a co si mám říkat, když ten deštník nebo brolíčko nebo bivak je dvouplášťovej, tak za prvé se tam líp drží teplo a za druhý nejste vůbec mokrý z toho kondenzátu, který někdy vzniká. Takže nová Ultra 60 se vyrábí jak v kamo barvě, tak i v zelený, a je to opravdu kvalitní brolíčko. Tak já bych se tímhletím chtěl rozloučit s návštěvníky výstavy For Fishing 2018 tady v Praze. Pro nás výstava úspěšná, dlouhé 4 dny, ale výborné. My jsme tady představili vlastně na všech třech expozicích, ať už Fox Rage se Salmem, nebo Matrix, anebo tady vlastně kaprazské sekci, jsme představili spoustu novinek. Mezi ně patří vlastně nová taškovina Voyager, nové pruty X5, velký úspěch sklidil ten nový nafukovací člun FX420 vlastně s bivakem. Spousta dalších novinek. Jsem rád, že tolik lidí přišlo se podívat, ty ohlasy jsou výborné. Já bych ještě jednou tím chtěl poděkovat všem těm návštěvníkům a pozvat je na příští ročník 2019. Díky všem.